Jeden hliněný květináč, díra v zemi, 5 minut práce. To je všechno, co potřebuješ k tomu, abys postavil zavlažovací systém, který dokáže udržet zahradu naživu celé měsíce, aniž bys znovu vzal do ruky hadici. Žádné časovače, žádné kapací hadice, žádné složité rozvody, které se v létě ucpou a v zimě popraskají. A hlavně žádný pocit, že naléváš vodu na povrch jen proto, aby se za chvíli vypařila, odtekla po stvrdlé půdě pryč a kořeny zůstaly stejně na suchu. Je to tak jednoduché, až to působí jako trik. Jenže to není trik. Je to technologie stará tisíce let, která byla vymyšlena dřív, než existovaly plastové trubky, zahradní centra a firmy, které ti prodají řešení v krabici. Představ si, že stojíš u záhonu v parném odpoledni. Slunce pálí, listy rajčace kroutí a ty cítíš, jak ti s každým dalším týdnem roste účet za vodu. Otočíš kohoutkem, voda šplíchá na hlínu, udělá kaluž, potom si najde cestu nejmenšího odporu a zmizí do prasklin nebo po povrchu. Můžeš stát s hadicí 20 minut, ale půl hodiny potom je nahoře zase prach a vlhkost se drží jen pár centimetrů pod povrchem a přesně tam vzniká problém. Kořeny jsou nízko, chtějí vodu dole. Ty jim ji ale pořád dáváš shora, kde ji nejdřív ukradne horko a vítr. Teď si místo toho představ, že pod tím samým záhonem je zakopaný obyčejný neglazovaný hliněný hrnec. Není to žádný specializovaný výrobek, žádná zázračná nádržka s logem. Je to jen porézní terakota. Naplníš ho vodou, přikryješ kamenem a odejdeš. Voda se nezačne valit ven jako z děravého kýble. Začne se pomalu, skoro neviditelně prosakovat skrz stěny. Přesně tak, jak to umí hliněná stěna, když je správně vypálená a nepolévaná glazurou. A pak se stane něco, co působí jako magie, ale je to fyzika. Hrnec pouští vodu rychleji, když je půda kolem suchá a skoro nepouští nic, když je půda nasycená. Zavlažování se samo reguluje, ne podle tvého plánu, ale podle toho, co skutečně potřebuje kořenová zóna. Když byl v 1. století našeho letopočtu po Středomoří rozšířený římský zemědělský život, jeden pozorný pozorovatel si toho všiml a zapsal to. Nepsal o tom jako o tajemství, spíš jako o něčem, co každý vidí na poli a neřeší. Zemědělci zakopávali do půdy hliněné nádoby, plnili je vodou a nechávali je pracovat. To, co tehdy vypadalo jako běžná samozřejmost, ale ve skutečnosti řešilo největší problém každé civilizace. Jak vyžít s vodou, když jí není nekonečno. A Římané v tom nebyli první. V Číně se podobné nádoby používaly o tisíce let dřív. Archeologové nacházejí zavlažovací nádoby datované hluboko do 2. tisíciletí před naším letopočtem. Stejná myšlenka vznikla nezávisle v severní Africe, v Andách a v suchých oblastech jihozápadu Severní Ameriky. Není to jeden vynález jedné kultury. Je to odpověď, na kterou přišlo více kultur, protože otázka byla všude stejná. V moderních zahradnických knihách se tomu často říká ola, jako hrnec, který se zakopává. Někde se mluví o zavlažovacích nádobách, jinde o hliněných rezervoárech. Ať tomu říkáš jakkoliv, princip je jediný. Porézní stěna mezi vodou a půdou. Ta stěna se chová jako polopropustná membrána. Ve chvíli, kdy je kolem sucho, půda táhne vodu ven. Když je kolem vlhko, tah se zmenší a tok zpomalí. Proto není potřeba žádný ventil, žádné čidlo, žádná elektronika. Půda sama je čidlo. Kořeny sami jsou regulátor a ty jsi jenom člověk, který jednou za pár dnů dolije vodu. Tohle má důsledky, které jsou větší než pohodlí. Kořeny milují stabilní vlhkost, ale nenávidí přemokření. Když zaléváš shora, často to střídáš. Jednou hodně, pak dlouho nic. Půda ve stejné době se rozšířily moderní zavlažovací systémy, které vypadaly elegantně. Kapací hadice, rozvody, filtry, časovače, regulátory tlaku. Na papíře to znělo jako technický pokrok. V praxi to znamenalo víc věcí, které se mohou pokazit. A víc věcí, které je potřeba kupovat znovu. Kapací otvory se ucpávají, plast stárne na slunci, spoje protékají a když se něco rozbije, musíš to najít, opravit, vyměnit. A i když kapání šetří vodu oproti kropení, pořád část končí tam, kde ji nechceš. Na povrchu, kde ji sebere odpar a v místech, kde není kořenová zóna rovnoměrná. V kontrastu s tím je zakopaný hliněný hrnec skoro urážlivě jednoduchý. Nic se neucpe, protože nic nemá dírky. Není co nastavovat, protože regulace je v půdě.
Není co patentovat, protože je to obyčejný kus hlíny. A právě to je důvod, proč se kolem toho neudělal velký marketing. Nejde z toho udělat předplatné. Nekupuješ každé jaro nový či kit, jednou to zakopáš a hotovo. Když se to rozbije, nekupuješ náhradní ventil, koupíš další hrnec, který stojí jako obyčejný květináč a většinou se nerozbije léta. A teď to nejdůležitější, jak to udělat, aby to fungovalo i u tebe. Vezmeš neglazovaný terakotový květináč nebo nádobu. Čím poreznější a nepolévanější, tím lépe. Důležité je, aby to nebyla glazura, protože glazura uzavře pory a voda by neprosakovala. Pokud má hrnec na dně otvor, utěsníš ho. Někteří lidé to dělají korkem, jiní silikonem, někdo kouskem hliny nebo cementu. Pointa je, aby voda neodtékala jedním místem, ale aby šla skrz stěny. Pak vykopeš díru tak hlubokou, aby se hrnec usadil a jeho okraj byl v rovině s povrchem nebo o centimetr výš. Nechceš, aby do něj při dešti padala hlína, ale nechceš ho ani mít vyčnívající, protože by se voda zbytečně ohřívala a odpařovala. Hrnec vložíš, obsypeš zeminou, jemně udusáš, aby kolem nebyly velké vzduchové kapsy, naplníš vodou a zakryješ. Zakrýt je důležité. Když necháš otvor otevřený, ztrácíš vodu odparem a děláš pozvánku pro komáry. Stačí plochý kámen, miska, terakotová podmiska nebo jednoduché víko. Kolem hrnce pak vysadíš rostliny. Ne úplně na něj nalepené, ale tak, aby jejich kořeny měly motivaci růst směrem k vlhkosti. V praxi to znamená sázet do kruhu. Malý hrnec obslouží menší kruh, větší hrnec větší. V lehkých písčitých půdách se voda šíří dál, v těžkých jílech spíš pomaleji a blíž. Ale i tam to funguje, jen se učíš terén. První týdny sleduješ, jak rychle hladina klesá a podle toho upravíš rytmus dolévání. Po chvíli už to poznáš. Jednou za 3 dny, jednou za týden, podle tepla a velikosti nádoby. Co se stane potom, je vidět na rostlinách. Listy jsou pevnější, méně stresované. Půda na povrchu může být suchá, ale pod ní je přesně tam, kde mají být kořeny, příjemná vlhkost. Plevele mají méně šancí, protože semena na povrchu nedostanou pravidelnou vlhkost. A hlavně se sníží riziko houbových chorob, protože nepoléváš listy. Plíseň, skvrnitosti a padlí milují mokrou zeleň a večerní vlhko na povrchu. Když zavlažuješ podzemí, dáváš jim mnohem méně příležitostí. A pak je tu to, co oceníš v okamžiku, kdy přijde horká vlna nebo omezení zalévání. Zatímco sousedé řeší ucpané kapací pásky a roztřepené hadice, ty jen zvedneš kámen, doliješ pár litrů a zakryješ. 5 minut a hotovo. Když máš několik nádob, vytvoříš síť, která nevyžaduje žádné rozvody. Pokud odjíždíš na týden, stačí větší nádoba nebo více nádob. Pokud odjíždíš na déle, můžeš nádoby propojit jednoduchým sudem výš položeným, ale i bez toho je základní princip stejný. Voda jde tam, kde má a jen tehdy, když je potřeba. Možná si teď říkáš, když je to tak dobré, proč to není všude? Odpověď je prostá a trochu nepříjemná. V obchodech se prodává to, na čem se dá vydělávat opakovaně. Plastové systémy potřebují náhradní díly. Hnojiva a přípravky se kupují znovu a znovu. Hliněný hrnec je jednorázová investice a často ani nedrahá. A tak stojí v regálu označený jako květináč, ne jako zavlažovací systém. Ten rozdíl není ve fyzice, ale v nálepce. Přitom ten květináč je doslova stejný objekt, který kdysi udržoval zahrady v suchých oblastech, pomáhal přežít období bez deště a umožňoval lidem pěstovat jídlo tam, kde by jinak žili jen z toho, co přinesla řeka nebo náhoda. Tehdy to nebyl hack, byla to normální praxe. A možná je na čase, aby se to zase stalo normální. Ne proto, že je to romantické nebo dnes staré, ale proto, že je to účinné, levné a odolné vůči poruchám. Nevyžaduje elektřinu, nevyžaduje plast, nevyžaduje, aby si zpamatoval návod. Je to kus hlíny, který pracuje s půdou, ne proti ní. Takže až příště uvidíš v zahradnictví obyčejný terakotový květináč, zkus si představit, že to není dekorace. Je to tichý stroj, zakopaný, neviditelný, bez reklamy. Stroj, který neprodává další díly a nepotřebuje aktualizace. Jen dělá jednu věc pořád dokola.
pomalu pouští vodu tam, kde ji rostliny skutečně pijí. Hlína nelže. Hlína jen prosakuje. A když to jednou zkusíš, pochopíš, proč se lidé dokázali spolehnout na tak jednoduchý nápad po tisíce let. A proč je někdy nejlepší cesta dopředu ta, která vede zpátky k tomu, co už jednou fungovalo. Kdyby to byla jen hezká historka, dalo by se to odbít. Jenže tenhle princip byl v posledních desetiletích zkoušen i moderními institucemi právě proto, že je měřitelný. V suchých podmínkách se dá snadno spočítat, kolik vody zmizí odparem, kolik skončí mimo kořeny a kolik se skutečně promění v růst.